jdem na to. Show začíná. Co je to za doupě šílenců? A ty jsi detektiv Pikachu? Haha, vážně vypadá jako Pokémon. Pika, pika. A to je zase co? Zemi! Je čas Shadow Red. Konečně se jim pomstíme. Co by to bylo za podlý plán? Kdyby v něm nejela celá rodina. Jak to, že jsou ti Eggmani dva? Víc padouchů, víc zábavy. Nějaký poslední slova? Pěkná kouzelná kulička. Už se fakt bojím. Teď se už fakticky bojím. Mistrovský šťok. Potřebujeme health notes. Naklasy, dovolíš? Promiň. Tome, Medi, potřebujeme health notes extrémně nebezpečnou misí. Jdeme. Připravení? Na 100%. Tak jo, hoši, zkuste držet krok. Tak pojď, dirátore. Už nás volej špinavosti. Shadowovou mocí. Můžeme vládnout zemi. Až skončíme, nebude tady už čemu vládnout. To je děsivé. Někdo by měl opravit mapy. Už letos. Život určil naše rozhodnutí. Říct se srdcem a rozhodneš se správně. Chci se zeptat, kdo ti barví bodliny? Čím víc mluvíš, tím víc mám chuť tě pratky. Tohle je tvůj konec. Náš osud je na dosah. V jedné věci jsi měl pravdu. Tohle je tvůj konec. Ježek Sonic 3. Už brzy. Pouze v kinech.